Tohle přece není normální. Tohle právě je normální. Normální lidi, jako jsme my, nemají šanci. Normální lidi jsou tyhle ty lidi. Mně se na nás líbí, že nejsme normální, jako oni. To je tím, že jsme v pohodě. To je tím. Celý tenhle stát v pohodě není. A tak nemůžou být v pohodě ani oni. My bychom s tím měli něco udělat. S náma. Ale ne s náma, s nima. Jo. To je ono. Ty jo. To je co? No snad by to s tím šlo. No. My totiž máme takovej plán. Je to takovej osvětový experiment, jak pomoct nám všem. Ono je to možná naivní, nelegální a protizákonný. Ale je to správný. To jsme si tady s Maršem řekli, že jestli chceme, aby tenhle stát byl v pohodě, tak musíme dostat hlavně do pohody ty, které mu váhnou. Konopí je lék. Já nejsem kanabisový, fakt, mě to nedávejte. No, ale jako, to není dal jste si někdy jointa, dal jste si někdy jointa. No co já vím, třeba už jí mám, tak tady někomu, kdo to ví. Dal jste si někdy jointa, nedal. Já jsem při své náchylnosti k neřestem, mě první pivo chutnalo, první cigáro mě chutnalo. Já mám hroznou hrůzu, že bych tomu propadl. Někde jsem si, jako nechci někoho moralizovat, kdo si dal jointa, jak si dal, ale já už bych docela rád umřel bez tohle smutku. Jdeme. Takže jsem v lepší náladě, než jsem byl, dejme tomu před rokem, protože se nám začíná dařit a protože ekonomika jde nám. Na shledanou. Tak tam v pohodě není. Tak jdeme. Pojď. Čistý vzduch. Ale tam je to i nahoře. Tady je moře piva. Když to nejde po dobrým, tak to bude poslední. Česká tradice, která si zvolila pivo jako národní drogu, nám nedává jinou možnost. Nevíme, jestli to bude fungovat, ale musíme to vyzkoušet. Nikdo z vás nás nepochopil. Nikdo. Po tomhle pivečku budete zaručeně v pohodě všichni. Poslance Karase a další, aby nás nerušili. Asi jsme tam toho dali málo. Jdeme. Já mám vždycky pravdu, takže i v tomto případě. Dali jsme tam toho málo. Ale musíme počkat, uvidíme. A ví, že neví, je prostý. Poučte ho. Kdo
neví a ví, že neví, je prostý, poučte ho, kdo... Kdo neví a ví, že neví, ten smí, probuďte ho. Obsahu limonády v hlasovacím zařízení jednoho z kolegů musíme přerušit naše jednání. Vznikl druhý technický problém s vylitou limonádou do hlasovacího zařízení. Na dámském WC se našly tyto hodinky, takže jsou teda hodinky brýle. Já se tady zvolám. Myslíš, že už jsou v pohodě? Nevím. Vypadají spokojeně. Tak to asi jo, ne? Asi jo. Co my? My půjdeme.